OK lidičky, vítejte všichni zpátky u dalšího videa, no a dneska hrajeme opět Heroes of Might and Magic 5 Hammers of Fate, datadisk k 5. No a máme tady poslední misi, je to tak, jsme zpátky v poslední misi s Wulfstanem a Duncanem a tady půjde teď momentálně do tujího, jo, protože musíme konečně zabít toho hajzla lázla. A to bude samozřejmě jedna velká sranda, že? Protože tenhle frajer, s ním byly potíže už od začátku samotné hry a teďka se konečně s ním vypořádáme. No, nicméně, pro info jenom, OK, já už se jako nehodlám nějak jako tady vymlouvat nebo něco, ale rage quitnul jsem Bannerlord. Je to tak, hrál jsem tam Old Realms a prostě jsem to lostnul. OK, takže jsem si říkal, že od Bannerlordu si teďka dám prostě pauzu a zkusím se tady zaměřit na nějaké resty, které tady ještě mám, to znamená Heroes 5. OK. Takže dohrajeme tady ten Hammers of Fate konečně, musel jsem to ještě předinstalovat, protože mi odešla mechanika, takže jsem si vlastně koupil Steam verzi a stáhl jsem si dubbing normálně z netu. Mělo by to normálně fungovat, doufám, že to bude fungovat. No a měli bychom to mít normálně v klidu dohrané, jo. Dohrané. No a potom bychom se vrhli na Hammers of Fate, ne, ale na Tribes of the East, náš poslední datadisk k tomuhle. A měli bychom to mít celé, jakoby, celé pokryté. No, bereme tady XPky a tak vůbec nevím, tyjo, co tady s nima jedu, je to už jako nějaká ta doba. Oh, hello there, očkej. Zvyšuje hezci to útočnou sílu o 3 a 25% k obraně proti ohnivým kouzlům. OK, a máme tady teda... Jo, logistiku, ať jsme rychlejší, mám tady tu destruktivní magii, to je dost zvláštní, OK. Tady máme válečné stroje, obrana, útok, jasný. Nechápu tady moc, proč tady mám toto. Nechápu moč, dobře já. Ale, OK, prostě je to takové, jaké to je. Jo, nebudem teďka už nějak měnit náš build. Vím, že tady jsou nějaké taky takové ty ultimátky, co bývají i v tom klasiku. Ale já ty ultimátky nejsem schopný prostě pochopit. Mají se maxovat nějaké jako přímo nějaké spely, nějaké konkrétní, jenže já tam vždycky dostanu nějaké úplně sakra jiné a měl jsem s tím prostě jednoduše problém už i v té minulé hře, v klasické pětce. No a vy jste mi to teda se snažili vysvětlit, ale já jsem prostě kokot a já jsem to nepobral absolutně. OK, takže nebudu se to snažit chápat ani tady, prostě půjdu dál, budu maxovat to, co mi přijde dobré. A pro tu danou frakci, že jo? Oh, hello there. Hello there. Budeme teďka každopádně sbírat asi nějaký ten loot, nějaké ty surovinky. Nice. Co tady tíhle? Ježíš duchové. Ty asi budem... Oh, bez ztrát. OK, to cením, Wulfe. Už jsem si myslel, že budu muset normálně fightit dál. Máme tady Ashinu Sozu? Takže tu budu asi chtít potom najít, protože Lázlo nejspíš bude celkem jako tuhý frajer. A pětěle z těch, tak to je v klidu. Já to budu asi odbojovat, pokud to fakt budou nějaké velké skupiny nepřátel. Po případě, pokud jako tam to komp posere a ztratím hodně jednotek kvůli toho, že tam, jo, že to něco jako podělá tam. Takže to za to teďka seru, nechám to takhle. Prsten Vitality, hello there, to mi přidá určitě HPčka tomu, ne? Maximální body. Jo, HPčka vojákům, jasné. OK, plus 2 životy, to je takové jako... Takové slabé, ale aspoň něco, jo, jako všechno se počítá. Tak, tady budou tak 4 slzy podle mě, respektive 4 obelisky. To bychom měli být schopni najít, že jo. Nebudu chtít podvádět, podívat se na předchozí sérii, kterou jsem točil roku 2014-2015. Je, počkej, jsou ti lezdí cápci. Je to pro nás výhodné kvůli kouzla druhé úrovně, já si myslím, že ne. Takže na tyhle seru, na ty druidy, ti jsou jako dost silní těma bleskama, tam to nejde ani jako nějak outplaynout. Oni, kdykoliv oni pojedou, tak na mě hodí blesk. A já nemůžu nic, jo, takže to dá velký damage, nebudem to úplně riskovat. Čekej, co, zdravíčko, zdravíčko, co tady máme? Ty potom mají taky nějaké bonusy, vezmu si tady Ebočus, budu ti teďka potřebovat, na konci týdne si ti dám jednotky a to, a půjdeš dál. Oh yeah, baby, yes. Potřebujeme nějakou guvernérku v našem městě, že jo, když tady tyhle dva frajeři jsou tady na průzkumu. Tak, jo, jasně, že tady bude nějaká brána. Já jsem si říkal, že tady bude nějak krytí nebo něco. A nice. Tož to vypadá, že tady nikdo není, takže tam potom určitě budu moct dát nějaké jednotky na obranu. Tak, jak se teďka tyho přepínají ti debílci? Ono se to dělá nějakým tlačítkem přímo. Ne.
nevím, teďka to seru. Budu na to prostě muset normálně kliknout. Jako normální člověk. Okej. Vás teda nechám být, chlapi. Kouzlo druhé úrovně se klidně naučím u sebe v hradu. Okej. I když to možná nebude takové kouzlo, které mi po toho to poskytne. Ale i tak se to počítá. U nepřátel neguje odolnost vůči magii. Give me that shit, bitch. Vlastně berserkrové 6, to je celkem dost, ale okej, no dobré, necháme to teďko takhle. Ale neguje odolnost vůči magii, to je hodně cool. To je hodně cool, no. No pak tady jsou tíhle, to je tlupa. Co znamená tlupa? Já jsem na to teď řekl, já jsem bez zapomněl ty vole, ty pojmy tady. O můj bože, no dobré. Jo, to teďka nepotřebujeme, důležité je, že mám tady toto, co mi zvyšuje produkci o 50%. Takže pojďme asi postavit tohle a to mi dá tyhle jednotky, mám pocit. Ne, tak to mi dá ty jednotky, ty tény, jo, tak tyhle si můžeme teďko postavit. Další bude na programu asi kapitol, abychom měli větší příjem. Přesně tak, toto. A já bych možná je zkusil porazit nějak, já bych možná zkusil vyfajtit normálně. Vítězství, to je jich 10, no pojďme, no, zkusíme to nějak... Nějakým způsobem normálně, no, ale pojďme tyhle ty rozdělit. Dáme je takhle nějak, ty medvědy asi bohužel jako neochráním. Jo, tam jako úplně nejde nic udělat, leda, že bych, jo, dívejte se na to. Tu když je dám, tak on může jen tady, takže já když ho přesunu sem, tak potom ty borci ti jezdce na mě nemůžou, na toho medvěda. Takže takhle to uděláme. A chtěl ještě jednu skupinku, fuck. No tak, tady jsem vlastně taky krytý. Takhle jsem krytý, yes. OK. A je to jedna skupina, no tak se mi to páčí. OK, co tady máme? Runa draka získá 100% k obraně, 100% k útoku. To si potom asi použiju. Omráčí, OK. Nehmotná, to znamená co? Jakože nehmotná, že mě nemůže jako dát damage, to je dost možné asi. Dobré, no. S Wolfem jsem asi jako velký level už, ano. Takže úplně nemusím tady řešit, že bych třeba nedával damage. Tak, tebe chci dát potom semhle. OK. Střílej, brácho, střílej. 2. Zajímá ta magie ohně, mám tady něco ohnivého. Ej, proč jsem si dal tu destruktivní magii, jsem kretén? Nejvíc tyho zabitá dovednost. OK. Tak, teďka mi zabiješ jednoho toho, no, nevadí. 1, 2, no. S tím, že já teda si dám asi turnu draka, anebo omráčíme ho. Můžeme dát turnu draka asi na tohohle. Fajně si něco ubere. OK, no, mohlo to být daleko horší. Tak. Teďka mu ještě můžeme hodit to omráčení. Fajně si mu to... Ej, dojdu na něho. Jo, dobré, už jsem se lekl, ty vole. Tak, omráčili jsme ho, no a teďka už dobijem. Mám malou iniciativu, takže v podstatě nevrací údery. No, pojď, šefe. A ještě další omračení. Já jsem možná nemusel přijít do ty dva medvědy, ani kdybych dal to omračení na ně. Ale čekal jsem teda, že vydržím trošku více. Nevadí, dopadlo to furt lépe. No, mnohem lépe než předtím. Vzplanutí. Ohnivá kouzla se slává hrdinou nebo jednotkami v jeho armadě se zapálí nepřátelé budou 100% stavající škod. Je, tak to je fajn, ale já potřebuju tu ohnivou kouli nějakou konečně se naučit, že jo. Aspoň na tuhle tu poslední misi. No uvidíme, jak na tom budu v tom hradu samotném. OK, uvidíme, jak na tom budu v tom hradu samotném. S tím, že tam teda postavím ty magické věže. A když tak to risknu, půjdu potom k těm druidům, no, co se dá dělat. Ale tu ohnivou kouli chci, kamoško, to opravdu jo. Tak už tady já mám ještě toto. No. Super, to máme toto. Já ani nevím, ty vole, jestli náhodou ohnivá koule není... Kouzlo třetí úrovně. To je vlastně dost možné, že? Tak. My chceme magickou věž, to je tato, takže pojďme to teďka postavit.
Jo, to bude třetí úrovně, podle mě. To bude třetí úroveň. Tak jo, co tady máme? Oh shit, Mr. Lovec, no tak hej, ženské na vás seru. Jo, jako tam, já nehodlám na vás útočit, protože ty elfské jednotky jsou nejvíc broken. Víte, kolik damage dávají prostě. Jako to je absolutní šílenost. A na druhou stranu je jich jenom jako houfec, to znamená, že jich je tak, nevím, 30-40, ne? Mám pocit? Mám pocit, že jo? Tak, každopádně mě zajímá ještě toto. Třetí úroveň a tady už máme ohnivou kouli. Dělej, Wulfe, rychle domů. Rychle do hradu. Tak. No, máme tu ohnivou kouli. Měli bychom ji mít teďka. Yes, baby, je to tam. Takže tahle ohnivá koule dá jako totální damage a ještě 100% ohnivý jakoby burn damage. To je hustý jak cip. To by dám toto, vezmu si toto. A vezmu si ještě tyhle. Děkuji za spolupráci. Počkej, ne, hovno. No a já možná budu potřebovat, nebudu, já můžu vlastně využít tyhle. OK. Tak. Wulfe, co s tebou? Já nevím, půjdem asi na ně, ne? Jestli budou mít dobrou iniciativu, tak jsem v prdeli a zabijou mě třeba, nebo nezabijou mě, ale zkrátka mi ho uberou hodně. Já tam zkusím na něj jít. Tohle nechám na Wulfovi asi, zkusíme se s Dunkerem teda podívat. Portál je rozbitý. OK, to je celkem smutné. Dobré no, tak jdem tady teda tím pádem. Ten portál bude muset asi nějak opravit, nebo potom jít dál. Prozkoumat tady okolí, jestli tam, nevím, něco nebude. Jinak naše úkoly jsou jaké? Jo, obsaď Horncrest, na to nemáme nějaký omezený čas, to je super, a zabít Lázla, no to už je jako, říkám, to už jako tady padají sračky do větráku, jo, takzvaně. Jo, tady už se s tím jako hra nesere a přímo mám jako, přímo řekne, zabít toho hajzla, jo. Než bude pozdě. Tak, hele, další duchové, ty bychom mohli v pohodě sejmout. No a my jdu teda na ty druidy, neměl bych na ně jít, ale proč to dělám, ty vole? Proč? Já řeknu, že bych na ně neměl jít a stejně na ně jdu, víš co? Nevím, jestli tíhle ti borci mají přímo to. Ty ostny. No on stejně, ty vole, prostě pojede. Já tady si můžu dát třeba zrychlení. Ale já mi to pomůžu. No zkusím to dát. Dáme zrychlení. 4-5. To je co toto? To zaútočí na nejbližší, že? OK. Na nejbližší cíl, no to úplně nechci, no. Pojď, baby. Třeba štěstí bych mohl mít, že? Třeba. Místo té destruktivní magie. Au. To asi úplně nic neudělám, no. Ohnívá kule 7. OK. Zajímá ten burning damage. Víte co? Jo, měl bych je na tohle, já jsem chtěl jít na toho druhého, že ho zabiju, ale toho možná zabije ten burning damage, jo. Tam se nedojdu, ty vole. Aha, 2 damage. Wow. Dobré. Super. Ach jo. No dobré, no, tak tady jsem ztratil lizonotek. Jako má to na 3 kola. To je třeba mega špatné, boys. To je mega špatné tady tohle, nikdy nechoďte destruktivní magii na trpaslíky. Když je pravda, že to já to nemám vylepšené, jako vymaxované to nemám. Auva, to štíplo. Dobré, co to aspoň bude. No, o tom se teda bavit úplně nebudeme. Tohle kouzlo již umím, no tak to je super, no tak jsem ztratil jednotky úplně zbytečně. A tak mám aspoň ty expy. Ach jo, no dobré, co tady toto, to mi dá další nějaké kouzla. Magická imunita, řetězový blesk. A toto, no dobré. Ach jo, vole, to je strašné. Já se teďko vrátím do hradu, já tu borku tam nechám, třeba ji budu ještě potom potřebovat později. A nebo ještě jinak, víte co, já vyšlu tu borku. Ona to tam bude prozkoumávat, s tím, že teda já si vezmu tyhle a ty si nech ty jezdce. Ale počítám potom, frajerko, s tím, že potom dokážeš zdrhnout, OK? No a s Duncanem teda půjdeme na ty duchy. OK, whatever. To mě nějak extra úplně netrápí. Ty bychom ještě mohli sem, abych šel možná tady, ale víc. Yes!
maximální level. Slovo světla Armagedon, je to tam, chlapi. Je to tam, máme Armagedon. Nevýhoda Armagedonu je ta, že to ubere i mojím, takže to je taková jakoby sebevražda. Ale určitě bych to potom chtěl zkusit. Haló? Je tu někdo? Čekaj, ženská, vezmi si toto, aspoň ať máš ty jo. Trošku maxlou tu útočnou sílu. No a teďka musíme jako dávat extrémního majzla. Musíme dávat majzla, protože jelikož má ta borka dost jezdců. To je pravda. Takže jestli mě tady někdo najde zabije, budu na sebe hodně nasraný, že jsem teda ty jezdce nenechal u Vulstana. A jsem teda měl udělat. Ale to je čistě pro ten průzkum, jo. A ty vole, jebat. Nevadí. Základní obrana, lepší útok tam byl, to potom taky vymaxujem. Tak Duncane, pojď. Prozkoumávej dál tady toto, oho. Dáme ti to do obrany. Teďka otázka, tyjo, jestli by ti frajeři se přidali k Vulstanovi, kdyby tady šel. Že prostě nezautočili na Duncana jenom z toho důvodu, že je člověk. To je též dobrá otázka, no. Oh, a další obelisk. Pojď, ta borka by mohla najít ještě nějaký jiný obelisk, určitě jo. Jsou hydry, kolik jich je? 15, dobré. Oh! Plus 4 k obraně a chrání před kouzlem imploze. Kdyby ty vole bylo něco takového, že by mě chránilo před kouzlem Armagedon. No tak to by bylo nejvíc broken, to by mi tím pádem nedávalo ani damage, jo. Mhm. Takže je tu kostlivé, takže to bude někde ale dole spíš. Typuju, ta slza. Než nahoře. Jako kdo ví, no. Jakmile najdeme kostlivce, tak jsme v pohodě. Hov, hov, to bychom měli zvládnout, že? Mhm. Jo. Zvládli jsme to, ale přišli jsme o hodně medvědů. Nevadí, nevadí. To se dá dělat. Tak, super. Tím pádem máme teda produkci všech jednotek. Duncan ještě vezme tady tu vrchní budovu, takže bude mít ještě větší produkci jednotek. No a viděl bych to na to, že potom, co tady teda tohle to vyřídím, tak vyšleme už Vulstana. A tady můžeme koho naverbovat? Oh yeah, baby, je to tam. Tak, nice. A vyšleme asi už Vulfíka přímo dolů. Nice, tady máme, tady bude mít asi i normálně vyloženě set těch trpasličích králů. Ježíš Maria. OK. Oh shit. Toto jsem úplně nevychytal, že? Zabij jednoho, yes. No tohle asi nezvládnu. Počkej, počkej. Mám tu autosave, mám tu autosave. Já bych je chtěl možná zkusit porazit, ale... Ale trochu jako takticky, jestli mě chápete. Já je zkusím přehrát. Sledujte, jo. Já si je přerozdělím tady. Takhle. Neříkám, že ta moje borka dává damage nějaký. Ta asi úplně ne. A já si, mi z toho nevlezou, aha. Takže takhle ledano. Necháme to takhle, protože oni potom budou jakoby útočit. A potřebuju, aby vlastně využili vrácení úderu na ty lesty. Ale i tak nevím, jestli je porazíme, nejspíš ne. Ta paní má vousy. Můj bože, to je jako pan prstenu nový. No, nevadí. Tak. No, kolik budou dávat damage? Au, celkem dají. Celkem dávají, kolik mají střel? 4 střely. To bych se více bál těch duchů asi. Na výpadu. Jako jsem mega slabý tady, co si budem. A na manu už, no tak to je úplně prdelý třeba. Kdyby byla ta borka silnější trochu, tak bych to asi dal, ale... tohle kamo nedám, to už je ztráta času. Ale udělám to jako trošku férově, že tam půjdu, chcípnu schválně, aby se jako neřeklo. Tak jenom si pozbírám toto, ještě možná si to trošku vylepším, že půjdu sem. A tím mě nezabijou, nice. A obětujeme tu ženu. Ty vole, má ten artefakt dole, je nějaký dobrý? Ne, to je jenom meč takhle, okej. Okay. Ach pojď ženo, byla si dobrá, ale musíš utéct. Okej, okay. To se jako, víte co. Aby to bylo fair, že teda jako jsem si to znovu načetl a tak. Si myslím, že to... Já na místo? Já na místo, aha. Si myslím, že to takhle jako by oceníte, že jsem to udělal takhle. No, super. Takže toto.
Co tu ještě můžeme dát? No, třeba tržiště, není problém, víš co? No, Borinka mi sice jako utekla, chcípla, ale nedá se nic dělat. Přivoláme se teďka veškeré jednotky z těch okolních budov. Tím pádem mi přijdou a můžeme začít vylepšovat ty stávající. Oh yeah, baby. Duncane, ty se teda vrať. Vrať se normálně dom. Co ještě? Tady je toto ještě. Krypta mágu. Musím porazit strážce. No, tam jsou strážcové dámy. Duncane má velký level, to by měl zvládnout. Jak nic, ty vole. No a máme tady ještě nějaký k tomu, nějaké suroviny. A počkej, tady máme ještě tyhle. Dobrá, no tak ty půjdeme ještě sejmout. Další medvědy. Které nemám, protože Borina mi chcípla. Je to škoda, no, těch medvědů, ale tak víte co. Člověk to musí udělat trošku zajímavější. No. A viděl bych to na to, že asi Duncana nechám potom v hradu, protože přece jenom je to spíše jakoby trpasličí kampaň, že jo, takže přijde mi fér. Přijde mi fér tam vlastně jít s trpaslíkem a s Wolfstarem v podstatě zabít toho lázla. Jo, oni vlastně rozpoutá tu válku, že jo. Takže to dává i vlastně smysl, no. Tak, vylepšíme, děkuji. OK. No a nevím, jestli se nám dneska povede tu misi dohrát, ale byl bych jako asi rád, že bych v další části začal už přímo tu poslední kampaň. Jo, to by bylo asi fajn. Ale já chci tu sezonu najít, ta se za mě ještě mohla možná malinko času zabrat. Tak, to, vylepší mi to. Nice. No, armáda už se nám celkem dobře jako skládá, že? Peněz máme taky celkem dost. Zatím všechno jako jde tak jako podle plánu, tak nějak nic není něco, není tady něco, co by mi jako extra vadilo tady při tomhle průchodu. Což je samozřejmě pozitivní, že jo? No, každopádně už mám prachy. No tak to jsem teda celkem zakřikl, jak se znám, ty vole. Nevadí, co tady je? Zvyšuje štěstí o 2, to tam Wulstanovi hnedka. No dobré, no je mi jedno, že jsme ztratili, přece jenom ten Duncane potom bude v tom městě, že jo, kempy, takže mu to je tak nějak jedno, že tady ztratí ty jednotky. No je, tak. No dobré, to už ani nemusím stavět. Teď potřebuju hlavně ty jednotky, možná ještě tam vylepším ty tény. Na draky vylepšovat asi nebudu, na to nám úplně suroviny. Jakmile najdu slzu, bude to mnohem lepší, no, co si budem. Takže takhle, takhle. Můžu mít dva, ale ty vole. Já nám prachy, oh můj bože, dobré. Počkáme ještě jedno to kolo, jeden den. A vyrazíme na cestu. Ty draky si nechám klidně tady, já je teďka asi stejně nebudu moc potřebovat. Oh, 43. Dej mi to, tak. Jo, já myslím, že super. Máme ještě nějaké ty? Jo, my nemáme válečné stroje, ale chtěl bych je asi mít, protože tady mám přímo tady toto, že jo. Dobrá, tak teda ještě jeden den počkáme, abychom si mohli koupit válečné stroje, protože to máme vymaxované, byla by velká chyba tam nejít s těma strojema. Tak a ještě můžeme vyměnit toto za lovačky. Tak super, akorát to vyšlo. Dobrá, Wolfy, jdeme na to. Jdeme na to, šéfe. Vylepšíme tady ještě toto, oh yeah. Pojďme obsadit ten důl, protože ten důl nám potom dá ještě více peněz, myslím, že je to o 1000, pokud se nepletu, a nebo nám dá surovinu nějakou. Těžko říct, zjistíme, až tam dorazíme. A já jsem si nevzal ten artefakt. A můj bože, proč zapomínám furt na něco, to je extrém jako. Pojď Duncane, musíme dohnat Wolfa, musíš mu dát ten artefakt, ty vole, a musíš mu dát ty trpasličí, tu trpasličí zbroj. Ach jo. To se prostě stává, no, chápeš. S tím úplně neuděláš nic. No a potom mě teda fakt zajímá ta slza, kde se bude nacházet. Protože s tou slzou se nám samozřejmě zvednou produkce jednotek, zvednou se nám prachy a podobně, že jo, takže to je to, co tady nám asi pravděpodobně vyhraje hru. A máme z toho síru denně. Tak to úplně nepotřebuju, spíš jsem jako celkem čekal, že to budou penízky. Liter denně. Ale OK. Nebudu to nějak hejtit.
Každá surovina navíc dobrá, krom toho koukám, že dostáváme jednu denně, takže to je z toho dolů, takže OK, to se tím pádem vyplatilo. Dokud tady nenajdu nějaký jiný důl, tak jsem do toho rád. Tak, pojď, bum bum. Slepota a imploze. OK. To je další obrana, tohle stoje, jo, to je ta negace. Negace ta, jo, té odolnosti, to je co? O můj bože, zvyšuje kouzla založena na ohni o 50%. Takže naše magie, vlastně naše ohnivá magie je ještě silnější teďka. No a když teďka ještě vezmu tohle, no tak ty koko, ten oni nemůžou nic proti mně. Víte, kolik teďka budu dávat s tím wolfem? Jakože moc velké pecičky. Wow. OK. Pojď, Duncane, jdem zpátky. Dobré, vypadá to, že s kombinací nějakých těch itemů, založené na magickém poškození, ohnivém, se to vlastně dá, ta destruktivní magie, jako nějak zvládat, jo. A já jsem tam ještě nepostavil ty runové, ty, že, ty budovy. Nevadí. Jo, dá se to právě to, dá se to, dá se s tím normálně fungovat, jo. Že ta naše destruktivní magie, jestli má nějaká jednotka odolnost vůči magii, ne magickou imunitu, pozor na to, to se přímo vztahuje na odolnost. Tak tu odolnost má v prdeli, jo. Čumte na to, jak to krájím teďko. Extrém. Není to zce vyloženě čistě kvůli toho, kvůli té, té magii, ale i tak. No. Teďka, tyhle, kdybych tady ještě objevil nějaký item, který by tam ještě zvýšil víc tu sílu magie, tak to by bylo ještě lepší, že? OK, pojď semka, chlape, tady dostajeme mi toto. No. Já s vámi porazím tady ty hydry. A schválně, co mají na skladě. Oh shit! Ten borec se mi nelíbí, já jsem tam ani neviděl, co má za jednotky. Zdravíčko? Tak, co tu máme? Knowledge, jo, znalosti. To mi dá samozřejmě manu, že jo, to jsou zlaťáky. Dohlídnout dále, útočnou sílu, snižuje iniciativu nepřátel, to mám. A statistiky o jedno? Tak to není nic moc, čekal jsem tam teda jakoby daleko větší věci. Daleko lepší teda. Možná ty statistiky o jedno, to se možná vyplatí koupit za těch 16 000, ale momentálně na to úplně namlouve. Ještě tady k tomu, že jo, vstavím neustále další a další věci. Aha. No, dobré. Dobré, pokračujeme teda dál. Tady to si snad nějak ubráním. Bojci tady budou asi jenom tady kroužit, úplně se asi netroufnou na mě zautočit. Což samozřejmě úplně nevadí. Okay, s tím se nějak počítalo. A jdem dál. Oh, hello there. To jsem mohl možná zandat bez ztrát. Ale nevadí. Teď mi ho asi hodně uberou, pokud samozřejmě nezdrhnou. Útok obrana, pojďme stát do útoku na jedno. Tak. O, vylepšení draci. No, já bych teďka šel asi do tohohle. Pak to vylepšujem. Jako nepotřebuju to postavit teďka, stejně v tom hradu teďko nejsem s tím wolfem, to až potom jak si jak v tom budu, že jo, tak potom se to až vlastně bude řešit. Tak jo. Chtěl by to už nějaký větší fight v téhle epizodě. Oho, no jasný. No jasný, chlapi, no pojďte, pojďte, vole, vy jste jak dělání na tohle. Tak teďka mě zajímá, jak daleko dojdou. Jakou mají to, nedojdou, WTF. Aha, okej. Okay. Balista se ještě s tím. Oh yeah. Double kill. No teďka mě teda zajímá, kolik jim dám damage. Pojďme dát omráčení. A dáme omráčení na tohoto. Come on, man. Yes, to je ono. No a pojďme dát ohnivou kouli. OK, tím pádem by... Nevím, jestli na ně úplně působí pálení. Ale asi bude, že? Nejspíš. Dáme omračení zase. Já ho budu furt omračovat, mně je to jedno. Ah, hajzle. Počkej, co? To nebylo omračení? Bylo něco jiného asi, že? Nebylo to omračení, tak what the fuck. Dobré. Máme to bez ztrát, chlapi. Ale nevím teda, jestli teda vlastně působí ten oheň na nekromanty, to fakt nevím. Ale mám pocit, že ne, že to s ním byl problém. Předtím, když jsem to řešil. Oh. Máme kompletní set, nebo ještě tady něco možná bude.
Tady to je útok a pomalost. Chraň mě před pomalostí. No chlapi, my budeme tak na levelení k tomuhle. OK. Tady máme tyho zlatý důl. Paráda. To budu potřebovat. No a pak tu Suzuno. Našli jsme už teda nějakého toho kostlivce, jakoby na zemi. Protože podle něho bychom to mohli najít. Tak, jo, ne, to není, to je tenhle důl a dá mi to opět síru denně. Já potřebuji prachy, nepotřebuji síru. No, pojďte chlapci, toto je přímo na to, že jo, jasné, na stroje válečné. A teď potřebujeme peníze na poslední budovu. OK. Zatím super. Zatím ani nepotřebuji jako jet s Duncanem někde, abych to prostě nějak jako tam ubránil nebo tak. Ten Lázlo nějak nevychází, on tam prostě jenom krouží dole. Nice, bez strat. Tak pojď. Zajímá mě, by mě ještě, jaký máme maximální level, tady teďka 25. Tak to se ještě dostaneme výš, ne? No 100% se dostaneme výš, že tady ty vole budem fajtit ještě více. Ah, bože draci. Oh yeah. Tak. Máme kompletně postavené město, takže to už nemusíme řešit. Teďka jen co bych pravděpodobně řešil, je ta slza, kterou potom ještě můžu postavit vlastně. Tak, tady máme každopádně frajera, toho můžu vyslat pro jednotky, že by mi je doručil. Oh, hello there. Hello there, šefe. Běž do hradu. No, bys to možná vlastně tady prozkoumat, že? Vlastně ne, ty nemáš úplně... No, level 2, tak to tě úplně seru třeba. Level 2, to by tě zabil úplně každý snad. Oh, jde. Mumie, ty vole, hej, ty mumie jsou mega, mega super cool. Mám pocit, že ty mumie jsou jenom v tady tom datadisku. Pokud se nepletu. A máme štít trpasličích králů. Plus 4 k obraně a před kouzlem šílenství. Wow. Potřebujeme ještě jeden kousek té zbroje. A budeme to mít kompletní. Tak jo. Zatím paráda, ale. Zatím fakt super, jsem rád, že nám to takhle teďko jde. Ale chtělo by to ještě potom vymaxovat tu magii. Jo. Mám jenom lepší, potřebuji expertní, aspoň abych dával ještě větší pecky. No k tomu ale samozřejmě potřebuji větší level. A to teďka bude trošku horší. Oh. Hello there. Tam mají dokonce přímo obelisk další. Tak jo, proč tu furt chodím, když tam nemusím nic stavět. Strašně irituje, že tyjo, tady není ta zelená budova, jako ta značka. Oh shit. Lorenzo. Lorenzo, to na mě, chlapi. Ale já mám městský portál, takže je mi to úplně jedno. Dobrý, ty hlavně pohni, ty vole, ať tě nechytne. No, každopádně bych se vrátil k myšlence mojí. Sere mě, že tady není ta ikonka toho, že je všechno postavené. Mě to pak strašně, strašně mate. Expertní destruktivní, baby, let's go. Tak. Kaž to. Jsou tam medvědi a je to takhle jako na pokraji, na okraji toho. Na okraji této, no víš co, tohoto povrchu prostě sněžného. Tak. Co tady je toto? Zvyšuje hrdinou obranu, no to je jebat ty vole, to je podlost. No každopádně je tady vchod dolů. Já bych se ale nejdřív asi postaral o tohohle cápka. Dá mi to větší smysl. No. Každopádně, hele, a tady je ta slza, máme ji, takže já musím jít sem. Dobré, oficiálně jsem našel slzu bez všech těch obelisků, easy club. No a tenhle ten frajer mě trošku sere, jako kam hodla jít. Dobré, Wolfiku, potřebujeme udělat jednu věc. Pojďme tady rychle koupit tyhle jednotky. Ty vole, já fakt nám prachy, to je fakt šílené úplně. Dáme městský portál, nemůžu, protože tady Duncan tyho slídí a... Tak nějak mi to tady blokuje tu cestu. Městský portál. Tak. To by teda bylo ready, ale co není ready je určitě... To je moje finanční situace, ta není ready, vole. Počkej, Duncan, teda Wolfstane, pojď ještě ven. Potřebujeme tady udělat prostor na ty... Jo, já nemůžu, aha. OK. Ne, já jsem s ním nejel, s tím... No, tak nevadí, no. Ale on má tež dobré jednotky. Ne, já jsem s ním nejel. Stůj! Ne. Ach jo. Tak to jsem teda celkem trouvnul s těma jednotkama.
Ach jo. Dobré, no. To byl menší trou, ale jenom menší. Tak. No teďka otázka, ty vole, porazím je? Co ty tam máš, vole? Zastup stovky, tlupa, horda. I to bych měl dát, ale lepší by bylo asi, kdybych bránil. Takže Duncane, jestli možná půjdeš... Jestli půjdeš třeba tady. Bylo by to super a bylo by taky super, kdyby ten borec nešel na mě, na toho Duncana teda, že by šel na Wolfieho. To by bylo úplně paráda, že? No, uvidíme. Záleží kam půjde, jestli půjde na Duncana, tak já s Wolfstanem vyjedu a pojedu jako přímo naproti. Záleží, no, kam půjde. To je chytrolín, vole, on jde fakt na toho Duncana. OK. Čeká nás bitva na bitevním poli, dámy a pánové. Ale otázka je samozřejmě, jestli se nám povede obstát. Pojďme dát ty na dálku, tyto. Ty runy to je ty, které umíme, pojď Wolfy, to musíme porazit, než co to je, Lorenzo nějaký, děláš si prdel. Myslím, že Lorenza neporazím, myslím, že jsem tak špatný. Vítězství, ale přehrajem to, protože je to frajer velký. Tak. No, 14. Má hodně střel, to se nejplatí střel do tohohle, že? Pojď. Chtěl mám strasto chuti tady využít Armagedon, ale ta ohnivá kule taky udělá svoje. A jedu ještě před ním. A mi pojedu těch ténů, anebo na toho draka. Leda, že bych zkusil udělat toto. Ne, počkej, kde to je? Nehmotnosti, dám nehmotnost, co to se udělá? Dám nehmotnost a půjdu sem. Znamená to, že hnedka jako na něho nemůže zautočit? Může, ale nic mi to neudělá. Tak jo. Wolfy, pojď. O můj bože! Co to je za damage? Víte, jak jsem říkal, že destruktivní magie je úplně hovno? Tak, beru zpátky. OK, pojď. Ten mě vrátí úder? Ne, on mě vrátí úder do prdele, já jsem debil. Nebo nevrátí? Aha. OK. Pojď! No, on by mu to mělo dát obrovský damage ještě, že teďka. 2-4, pojďme ho omráčit, ale on mi vrátí... Vrátí mi úder. Tak tam je asi zase nehmotnost. Dáme nehmotnost. Pane by mi neměla dát damage. Nebo mi dá damage, takže OK, to je až další kolo, chápu. Chápu, ohnívá zeď, Braško, vy nemůžete nic. Vy nemůžete nic udělat. Tak pojď. Nice, umři. Ne, tak neumře, OK. Oh shit. Ten mi trošku ubral. Ty medvědy jsem si možná mohl lépe pošéfit, no mohl, dát jim nějakou runu obrany nebo něco. Tak jim to můžu dát netka, že? Omráčení, runa draka. No. Vzkřísíme to, ale to mi úplně nepomohlo. Tak dáme obranu jenom. Pojď do něho. No, mám furt tyho u sebe? Ne, nemám to na sobě. Tak pojďme ho omráčit, to třeba pomůže. Nice. Pomohlo to. Tu dáme obranu. A napal mu jednu. Yes. No, teďka ti lesti ale budou možná problém, pokud na ně nedám toto. Haha. Buja. 22 damage z ohně. No, bohužel tu nějaké ztratím, no, co se dá dělat. Ježiši. To je debil. Ten noob. Proč ho potom, že? To je noob, ty vole. Tak jo, obrana, útok, pojď. Runa draka, bráško, sejmi ho. To je ono. Taky dáme tady runu draka. Ty pojď do nich. Nice. No tady jede tenhle, ten by mi mohl zabít. Ti možná budou trošku štípat. Střípat, pojďme na něho. Hmm.
Nice, a teďka ti dám, kámoško, omráčení a dáš to na tyhle. Ale tyhle s tím stoper vrátí úder, protože to jsou ti vojáci. Aha, ne, oni na tlapu. Nice. Tak, tady nepojedem teďko. To, omráčíme ho ještě jednou. Ale omráčíme ty griffy asi. Ratatatata. Parada. Je dost možné, že to ne vždycky funguje, že to je jako RNG. On zdrhl, tak to je noob, ty vole. On prostě zdrhne. OK. To by teda byl win. Pěkná práce, Wolfy. No každopádně, dámy a páni, tady to dneska asi utnu. V další části půjdeme tady do té levé strany, kde najdeme tu slzu. Vystavím si ji ve městě a to je Lazlo. Lazlo se rozhodl na mě zaútočit. Já se bojím, že to je taková ta situace, kdy on zaútočí a pak zdrhne, když ho zabijete. A pak zaútočí znova. No dobré, uvidíme. Každopádně děkuji vám moc za pozornost. Jsem, doufám, že jste rádi, že je Heroes 5 zpátky. No a já se na vás budu těšit do další epizody. Zatím se mějte a ahoj.